Tak, krásný večer. Chtěla jsem říct nedělní, ale vím, že je pondělí. Tady je dneska v Holandsku volno, nějaký svátek osvobození nebo něco takového, nebo památka něčeho, někoho. Takže mně to přijde, kdyby byla neděle, protože byli skoro všichni u nás doma. Ale je pondělí a jsem tady na Telegramu s tématem změna nemusí být pohodlná. Téma, které mě napadlo v poslední době po kontaktu se spoustou z vás, po posledních sezeních, které jsem odfacilitovala a které tyhle dny facilituju s klienty. Někteří z nás zakoušejí velkou intenzitu a spousta z vás, jak jste buď připojení, což zatím není spousta, ale spousta z těch, kdo se budete dívat a spousta z těch, kdo to možná později uvidíte na YouTube nebo uvidíte i ve skupině Vytvoř svůj život. Víte, že v Praze probíhá vlastně letos podruhé od tohohle čtvrtka Globální Foundation, což je veliká globální celosvětová událost, kterou mají mimo jiné všichni certifikovaní facilitátoři Accessu, co by povinnou, na které se mění obsah Foundation tréninku. A Gary Douglas a Dr. Dane Heer jsou v Praze, to znamená, že to epicentrum změny je momentálně v Česku v Praze. A ať už ti, kdo budete na Globální Foundation, tak ti, kdo tam nebudete, můžete tu vlnu změny a s ní možná spojenou vlnu intenzity v příštích dnech a možná, že někteří z vás už to vnímáte, zachytnout. Takže mi nepřišlo od věci se tady ukázat ještě předtím, než to začne, protože jakmile to začne, tak já samozřejmě budu vstřebávat jako houba, nasosávat veškeré novinky, protože to je potom to, co facilituju celý příští rok a každý rok bez výjimky přibydou do manuálu nové kapitoly, nové způsoby čištění energie. Občas se mění tělesné procesy, ne pokaždé. Pokaždé je to 3,5 dne updateu, 3,5 dne novinek, 3,5 dne postřehu, 3,5 dne v energii. Garyho Douglasa a doktora Dana Heera, jsem moc ráda, že do Prahy dorazil i Gary, protože na posledních trénincích Accessu osobně nebyla, facilitovali je z Ameriky. Ty tréninky byly v Austrálii a tam tenkrát necestovala. Jeho priorita byla být v Praze na Globální Foundation a je evidentní, že se to podařilo, což je skvělé. Vím, že předem došla skvělá otázka, došlo jich více, na jednu z nich bych se chtěla podívat. A ve skutečnosti, o co se snažíme samozřejmě s Accessem, je žít život radostněji a snadněji, neboli vědoměji. Tam, kde používáme v životě vědomí, tak náš život může být radostný a může být snadnější, ale to se neobejde bez transformace. A každá transformace neboli energetická změna, která souvisí s expanzí, znamená, že se musíme dostat přes bariéry, které jsme tam dříve měli. Pokud jsme fungovali z prostoru vymezeného pevnými uhly pohledu takovými a my si vybíráme zvětšit svůj prostor třeba v první chvíli na takový, tak se musíme dostat přes ty bariéry, které jsme si tam naskládali a to opravdu nebývá pohodlné, protože i když ty bariéry nás omezují a můžou nás omezovat způsobem zásadním, tak jsme se už naučili fungovat vlastně v tom parametru toho, co si myslíme, o čem si myslíme, že to jsme my, o čem si myslíme, že už to máme zvládnuté. A pokud chceme mít zvládnutého toho víc a zvládat toho ještě daleko víc, tak se ať už chtě nebo nechtě musíme dostávat přes tu polaritu, musíme se dostávat přes ty pevné uhly pohledu, musíme je opouštět a rozpouštět. A nepohodlné to může být v tom, že vlastně v ten moment nevíme přesně, kdo jsme, nevíme přesně, jak to zvládneme a jestli to zvládneme, protože to můžou být věci nové, které jsme třeba ještě nedělali. Takže já přečtu tu otázku, která přišla, která se mi moc zlíbila. Jak mít větší lehkost a radost z něčeho, co je pro mě poprvé. Měla jsem svou první přednášku, ještě trošku jsem cítila nervozitu a pak jsem si řekla, že jdu změnit svět a že kdyby aspoň jedna žena zkusila místo pilulek alternativnou, tak to stojí za to a taky jsem si vzpomněla, že to může být ne strach, ale že to může být zrušení. Chtěla bych mít v těchto poprvé a možná i po 10. lehkost a radost, tak jako to vnímám u vás.
A teď mi to uteklo. Jak se bavíte tím, co nám přidáváte. A to já jsem moc ráda, že to je patrné z toho způsobu, jakým to přidávám a z toho, co přidávám, že s tím mám zábavu. A jeden z důvodů, proč se tím tak dobře bavím, je, že se to nesnažím dělat perfektně, že pro mě je daleko zajímavější ve skutečnosti opravdu si to užít a předat to takovým způsobem, aby si to mohli užívat ostatní, než předat něco způsobem, který je dokonalý. Protože musíme soudit sami sebe, musíme soudit to, co děláme, abychom se to snažili vytvořit nebo ukázat jako dokonalé. A v podstatě tím na planetě představujeme jenom více energie soudů a ani ne až tolik to, kým jsme. Takže to je něco, co jsem se každopádně naučila až s Accessem a nenaučila jsem se to hned, nějakou dobu mi to trvalo. A vlastně to, že nemusím mít veškeré odpovědi a to, že nemusím dělat a zvládat všechno dokonale, v tom je obrovská svoboda. A samozřejmě, že to souvisí s přijímáním soudu a to je něco, o čem se v Accessu bavíme neustále, přijímání soudu. A protože když chceme být vidět, nebo když jsme vidět, nebo když děláme něco, co je nové, nebo něco, co je jedinečné, tak se soudům nevyhneme. Můžou to být soudy pozitivní, můžou to být soudy negativní, ale každopádně se musíme naučit přijímat energii soudu a v momentě, kdy máme tady s tímhle lehkost, tak nám vlastně začne být jedno, jestli to děláme dokonale, nebo jestli to děláme tak, abychom si to opravdu užili, aby ostatní byli obohaceni tou naší energií a možná ne naší dokonalostí, což je zase jenom snaha vytvořit určitou image nebo představu o nás, to znamená, že už ta energie zase není autentická. Takže to je něco, co si můžeme neustále zvědomovat. Jsem tady teď sama sebou, bavím se tím, co dělám, baví mě to, co dělám, anebo se tady snažím vytvořit nějakou představu toho, jak by to mělo být správně, to znamená, že už jsem zase v polaritě a že už jsem zase v soudech a že už vlastně zase jdu do tíhy téhle reality. A pro mě to je takový lakmusový papírek nebo prostě test toho, jestli se zabývám vůbec tím, čím se zabývat chci. A v podstatě je to i práce certifikovaného facilitátora, který funguje z vědomí, nenechat se vlastně zatáhnout v žádné situaci do toho, že se snažíme dokazovat, že jsme dokonalí. Protože o tom to opravdu není a v momentě, kdy něco musíme dokazovat, tak vlastně to znamená, že už věříme opaku, že už věříme tomu, že jsme neschopní, anebo nekompletní, anebo nekompetentní. Všechno, co to vyvolalo a všude tam, kde se neustále snažíte o dokonalost namísto toho, abyste byli sami sebou a dobře se bavili tím, co předáváte, anebo kým jste. Odvoláte to, zrušíte to, zřeknete se toho, vezmete to zpět, zdáte se toho, vypovíte to, zničíte a přetvoříte. Right and wrong, good and bad, pot and pok, all 100 shows, boys, povats, bases, creations and beyonds. Takže jedna věc je ta, že se rozhodně, že je pro mě rozhodně kritériem bavit se tím, co dělám, a bavit se s těmi, kdo přicházejí, že chci, abychom měli všichni prostor, všichni lehkost a všichni si to užili a těmi všemi myslím ti, kdo si to přijdou užít, když někdo přijde udělat na trénink problém, tak já jsem ochotná se bavit i tady tímhle. Není to, řekněme, můj problém nebo problém dalších účastníků a nestává se to moc často a občas, když se to stane, tak to může být zábavné, až překvapivě zábavné, pokud se tím nenecháme vlastně vyvést z míry a nenecháme se stáhnout do boje a do polarity.
Takže jak dobře se ve skutečnosti můžete bavit jakoukoliv situací, přestože se z úhlu pohledu téhle reality jeví jako intenzivní. A všechno, co vám neumožňuje to vnímat, vědět, být tím a přijímat to, zničíte to a přetvoříte. Right and wrong, good and bad, pod and pok, all 100 shows, pospovat basis, creations and beyonds. Takže jsou v životě každopádně situace, které z úhlu pohledu téhle reality se jeví jako intenzivní. Ať už je to změna zaměstnání, ať už je to nějaká závěrečná zkouška, ať už je to třeba stěhování z místa na místo. To je často spojené s energií, které se možná můžeme snažit vyhnout, nebo porod, nebo podobná změna v rámci rodiny. To může být všechno intenzivní situace a pokud je nesoudíme, nestavíme se k ním z úhlu pohledu téhle reality jako něco, co je nekomfortní nebo něco, co je špatně, tak si ve skutečnosti můžeme užívat i tady tyhle záležitosti a můžou pro nás být úplně jiné, než nám tvrdí ostatní, že budou nebo že bývají. Nebo než prostě jsme se setkali v našem okolí. Dokonce i pohřeb může být úplně jiná zkušenost, pokud netrváme na tom, že jej musíme prožívat v polaritě, že jej musíme prožívat z pocitu a z emocí, a jsme ochotní zůstat ve vnímání a ve vědomí, tak i tak intenzivní záležitosti a zkušenosti můžou být ve skutečnosti obohacující a můžou být svým způsobem prostorné a můžou být svým způsobem i radostné, ne v tom smyslu, že bychom se smáli od ucha k uchu, ale že nás naplňuje hluboký pocit vděčnosti, hluboký pocit míru, že nás naplňuje společenství. A to neznamená, že ty situace nejsou intenzivní, ale intenzivní záležitost může být nepříjemná, pokud se jí bráníme, a nebo může být intenzivně krásná a obohacující, pokud jsme ochotní ji projít vlastně, aniž bychom na ní měli úhly pohledu. Protože veškerá ta intenzita, kterou my vlastně označujeme za špatnou, anebo za nežádoucí, je vlastně špatná a nežádoucí jenom proto, že my si to myslíme. Ve skutečnosti, kdybychom se na stejnou věc těšili, anebo byli rozhodnutí jí projít v prostoru, tak pro nás vlastně vůbec negativní být nemusí, a pokud jsme ochotní se pohybovat po světě a životem tady z tohohle prostoru, tak transformujeme energii těchto situací nejenom pro sebe v ten daný moment, ať už je to pohřeb, ať už je to porod, ať už je to facilitace tréninku, na kterém se nenecháte vyvést z míry, a je tam dalších 15 účastníků, kteří v ten daný moment uvidí wow, takže když mám v životě nepříjemnou osobu, tak já vlastně nemusím jít do křeče, já vlastně nemusím jít do stažení, já vlastně můžu být v pohodě a dokonce se tím můžu bavit. A vlastně pokud jsme ochotní s těmihle situacemi nakládat z prostoru, tak můžeme být tím transformujícím prvkem, tím zdrojem, tím elementem téhle reality, ani ne téhle reality, ale ve světě, který mění tuhle realitu na ne a vytváří realitu novou. Vytváří realitu možností, které můžou existovat díky nám. Ne, že by tohle bylo něco, o čem jsem chtěla mluvit, ale evidentně to chce být slyšeno. A je na každém z nás si to vybírat, a Access Consciousness k tomu poskytuje úžasné prostředky. A za mě pokaždé ty nejjednodušší prostředky, v podstatě ty prostředky bars tréninku a ty prostředky foundation tréninku jsou všechno, co potřebujeme. A zůstávat v otázce v jakékoliv situaci, je tady ten smutek můj, je tady to pohnutí moje, nebo mám já ve skutečnosti prostor a jenom vnímám někoho, kdo je smutný.
jsem teď nervózní a podrážděná, nebo tady v téhle místnosti je Huffle Entit, které přišly na konzultaci, ale nemají se mnou domluvený konkrétní čas. A pokud jsme ochotní zůstat v otázce a jsme ochotní skutečně vnímat, co se děje kolem nás a zvědomit si sebe sama, co by bytost, která má klid a která má prostor a která je daleko silnější, než jsme si kdy mysleli, že je, tak začneme objevovat vlastně schopnost komunikovat s věcmi kolem nás, energiemi kolem nás a transformovat věci a energie kolem nás a z úplně jiného prostoru, z úplně jiné energie a z úplně jiného vědomí, protože my, co by bytost, jsme energií, prostorem a vědomím. To je možná to, k čemu jsem se chtěla s tímhle živým vstupem dobrat. Pokud teď se na to napiju svého čaje. Pokud příští dnech budete vnímat intenzitu a přijde vám, že je v souvislosti třeba s tou obrovskou mezinárodní akcí, na které budou stovky a možná tisíce a pravděpodobně tisíce lidí na celém světě, někteří naživo v Praze, někteří online, tak se ptejte, co za nový prostředek právě vznikl, jakou situaci právě Gary nebo Dane facilitují a co se mění, v jaké oblasti se mění možnosti pro všechny z nás. A já mám první vlastně novou foundation už na svém programu a budu ji facilitovat v Beskydech o prázdninách už s novým manuálem od 8. tuším. Ano, od 8., 9., 10., 11. července v Beskydech a už se nám začíná krásně tvořit. Prostory pro ně máme nádherné. Dneska po ránu jsem dávala na náš web, na můj web, podrobnosti tady tohohle tréninku, harmonogram tady tohohle tréninku, protože bude prostor i po kurzu vyrazit do přírody a dokonce i dorazit o den dopředu a užít si toho úžasného prostoru s výřivkou a s těmi venkovními posezeními a třeba i vyrazit na túru a i poslední den můžete zůstat, vlastně trénink končí v 1 hodinu, můžete zůstat až do večera. Takže možností s tou foundation, kromě facilitace a tělesných procesů, je užívat si opravdu Beskyt a té přírody a toho výhledu, který tam je. A potom předtím máme ještě jednu událost, kterou je 3denní body class taky na Moravě v Olomouci, na místě, kde vlastně mě se v únoru tak líbilo v Olomouci. Já jsem byla asi poprvé v životě, nebo jestli jsem tam někdy byla tak jako hodně malá. A Olomouc mě přišla tak mňam, že vlastně, když jsem se dívala, kde uděláme 3denní body class na Moravě, tak jsem vlastně vůbec nepřemýšlela a hnedka jsem vlastně sáhla po Olomouci, protože se tam chci vrátit zpátky, moje tělo, takže i tady na tuhle akci srdečně zveme a k té akci patří 3 večery, které budu facilitovat a na které už se chystám teď, protože o nich mám spoustu informací za poslední léta a nechci nic zapomenout, takže už je různě smejčím počítač a hledám, kde mám které čistici prohlášení, které souvisí s alergiemi, s imunitou. A ten poslední z těch 3 Zoomů vlastně na téma těl je tělo a dotek. Imunitu máme 14. alergii 21. a těla a dotek 28. května. A ty 3 Zoomy vlastně jsem dala účastníkům, co by dárek účastníkům 3denního body class v Praze, který byl ne tenhle měsíc, protože květen nám právě začal, ale koncem dubna. A koncem května vlastně 23., 24. a 25. května máme 3denní body class v Olomouci, takže i tihle účastníci dostanou tyhle zoomy k tomu, což mě baví vidět se s váma víckrát, nejenom vždycky na té události naživo. A co vám ještě můžu říct dalšího? Vím, že mám ještě nějaké další události, které jsou dárkové, ale jaké to jsou, proto musím nahlídnout do svého seznamu a svůj seznam mám vzhůru nohama. Takže po globální foundation 14. jak už jsem řekla, těla a alergie, 15. nás čeká království nás. A království nás je na téma hanby a lítosti, dalších distrakčních implantátů
další dvojce distrakčních implantátů, které probíráme vlastně na království nás už od ledna. Hanba a lítost jsou zase trošku jiné energie než strach, pochyby, podnikání a vztah, které jsme měli doteď. A chodí otázky, těším se na ně a pošlu vám odkaz pro připojení, ať už jste dělali jakýkoliv z těch distrakčních implantátů, protože nebudu mít často během globální foundation mockrát propagovat, takže pokud u toho budete chtít být a už jste na některých distrakčních implantátech byli, tak vám odkaz pro připojení přijde. A 16. pro všechny BARS facilitátory taky zdarma je BARS Forum, což je online setkání BARS facilitátorů, na kterém už s vámi, těmi, kdo jste BARS facilitátoři, budu chtít sdílet vlastně novinky z globální foundation, protože to už je 5 dní po foundation a samozřejmě nebudu facilitovat foundation na tom kolu zdarma, ale ráda se s vámi podívám na to, co je nové, protože se to může hodit samozřejmě i vám, co by BARS facilitátorům. A 14. ještě před tím kolem, před tím Zoomem o alergiích mám právě online setkání pro účastníky a pro zájemce třídenního body class v Olomouci. Pokud byste někdo chtěli vědět, kde to bude a co vás tam čeká, tak 14. máme půl hodinky online vlastně na to položit tyhle otázky, podívat se na to, co je zajímavé vědět. A další akce budou 19. května je energetický most. Na téma nevím vůbec jaké, něco jako expanze něčeho. Lehkost tvorby z expanze, bla, bla, bla. Něco takového. To každopádně ještě zjistíte. I s novinkama, které chodí ty energetické mosty vždycky v mém newsletteru bývají a 21. tělo a imunita. Takže online toho bude v květnu taky spousta. Já se moc těším na tu událost koncem měsíce, na ten třídenní body class v Olomouci. A na co se těším, je samozřejmě už od čtvrtka globální foundation. Už od středy večer vlastně bude registrace, takže některé z vás doufám potkám už tam. A ti, kdo budete na globální foundation, tak se mi přijďte ukázat. Já spoustu z vás znám podle jmen, znám vás online, ale naživo jsem třeba vůbec neviděla. A nebo jsem vás možná viděla naživo před 5 lety a moc ráda vás uvidím znova. Před chvilinkou, než jsem se hlásila online, mi ukázal Facebook, že skupina facebooková Vytvoř svůj život existuje od dneškem přesně 7 let, což je vtipné, 5.5.2025. Je to 7 let, co jsem založila tu skupinu, která vlastně, do které jsem sdílela každý den od té doby, i když ne každý den v ní jsem, tak každý den se v ní nasdílí záležitost, příspěvek, nějaká grafika, otázka, věc. Takže díky za to, že společně vytváříme tady tuhle vlnu možností, vlnu voleb na planetě, že otevíráme nový prostor, že vytváříme nové možnosti pro vědomí. Já si to užívám nesmírně na Access cestě, nebo od té doby, co jsem objevila Access, je to 13 let, ještě mě to nepřestalo bavit. Nemyslím si, že by mě to v dohledné době mělo přestat bavit. A těším se na všechny, koho poznám, koho potkám, koho můžu nějakým způsobem přispět, kdo se přijde inspirovat anebo obohatit, jak se to ještě zlepší. Cokoliv, co vás zajímá, já dokážu mluvit česky po těch 7 letech vlastně, proč o tom mluvím, po těch 7 letech, co do Česka jezdím, už si to dokážu říct a vím, že to tak je. Když jsem před 7 lety se do Česka chystala, tak jsem vlastně mluvila převážně holandsky a anglicky a měla jsem z toho celkem hrůzu. Ne hrůzu, ale obavy jsem určitě měla, jestli se budu dokázat vymáčknout, jestli ty slova, které používám anglicky, jako je dovolení, jako je přijímání,
které jsem vlastně nikdy v tom kontextu excesovém nepoužívala a které jsem vlastně svým způsobem poprvé do češtiny přeložila já s prvním překladem Foundation manuálu. Jestli si je vybavím v momentě, kdy je budu potřebovat. Ten problém už nemáme nikdo. Access Consciousness je modalita, která existuje česky už v širokém kontextu, takže já žasnu nad tím, co všechno se vlastně podařilo vytvořit a neustále tvoří dál tím, že jsem si před více než 7 lety vybrala poprvé vlastně do Česka docestovat s tím prvním překladem Foundation, s tím prvním tréninkem a od té doby ještě mnohokrát a moc se těším na všechny, koho poznám, koho potkám a s kým se uvidíme. Mějte nádherný týden a na viděnou. Pa, pa.